Tady je Dooms999.cz a vítám vás u mého dalšího videa ze hry Empire Total War. Za Spojené státy americké v Dart modu hraju. Takže, když se vylodili právě britské vojska tady v Severní Americe, tak to byl pro mě šok. Naštěstí jsem dokázal zmobilizovat síly a porazit ty dvě armády, co tu byly. A jednu jsem ještě potopil. A teď konečně budu likvidovat ty zbytky, takže rovnou jdeme do bitvy. Největší asi problém pro mě bude v té Jamajce, jak se vylodili Britové, nebo ještě dole na jihu. Tam to bude opravdu problém, protože jsem si tam sice vylodil, ale bude to dost zajímavá bitva. Nepřijde usoudil, že nemá šanci, tak se radši mi tam likviduje nějaký ty městečka. No a já teď teda s tou armádou, co mi zbyla, no a musím říct, že jsem taky mám docela dost velký ztráty. Ono se to nezdá, ale přece jenom i tak to byla dost velká přesila. Proti jedné armádě šly dvě. Tak. Samozřejmě lightku, ta půjde dopředu. Jo, a granátníky. Ty jsou taky dost slušně naperkovaný. Tak, můžeme začít odstřelovat. Já jsem teď docela neaktivní. No. Palte moji, děti moje. To je vlastně všechno a jdou potom posily. Ještě mu. Tak já mu, když tak nechám je trochu jít dopředu, když chtěj a mají na to náladu umřít u mých děl, tak proč bych je od to odrazoval? Tak. Ještě nemám ani vlastně tu pravidelnou lightku, to znamená lehkou pěchotu. Ale mám tady pouze akorát takovou tu náhražku, to znamená ty stopaři, kteří mají akorát lepší dostřel a větší přesnost. Jinak vlastně to není lajtka. V tom říkajíc smyslu, že se neumí skrčit a před ním jste dali třeba potom nějaký granátníky. Asi trošičku snížím ten zvuk, ten se zdá, že je tu nějaký docela nahoře, uvidíme, jestli bude slyšet i potom. Tak, já už začínám střílet. Nebo respektive mý vojáci začínají střílet, no tady už můžu automaticky nabít kartáče. A je slyšet zvuk výborně. No a... No. Lightku, lehký dragony tady můžu nechat, ty jsou tady k ničemu. A budou pronásledovat. Pojďme bojovat. Musíme tady zničit právě. A mý jednotky tady musí držet. A mý koně to tady budou sekat. Tady se v nich můžeme pustit. To je taky lightka. Tady je generál. To na ně pošlem. Je to sice domobraná, myslím si, že by mohla mít velkou výhodu. A hlavně početní převahu. OK, tady máme. Dělat už dostříleli, no kam vy budete pálit? No vy když tak palte sem, ať neuděláte tolik škod. Tak, zapal jsem generála. Což samozřejmě potěší. On dělá karé.
a jdu pomoct svýmu generálovi. No, tady můžu postupovat s těma granátíkama s řadovou pěchotou. I když, řekněme, ta armáda není moc početná, ale doufám, že vydrží ještě tuhle bitvu. Tak generále, zase tak vodou nejbýt nemusíš. Tady je hrdinský generál. Pojdi. Co to je? Jo, to jsou sepajové. A je po generálovi. Ne, to jsem nechtěl. Pošlem na to svý vlastní lidi a pěchotu, aby je rozdrtila. Jo, a ještě bych vlastně mohl vyrobit nějaký mariňáky, oni mi hodně jich padlo. Tak bych je mohl dovyrobit a udělat z nich elitní jednotku. Přece jenom já teď jenom vyrábím armádu a opravuji. To znamená, že perkuji každou jednotku, každá už je docela dost vyperkovaná, i když oni když umřou, tak ty perky přece jenom trošičku se zkrátí. A tady jsem si... Nemám se, že jsem si vystřelil... Ale jo, asi jsem si střelil do koní zase s dělama, což už je zase pro mě taková tradice. Tak, ukažte jim, jak vypadá salva. No, vidíte. Ještě je dostanete dvakrát, to se nemusíte bát, abych na vás nešetřil. No, a i po britské armádě. Hold the line. Ano. Můj pán je muž do války. Snad jsem to přeložil dobře. Ztráty 56, no. To zase není tolik, no. Nepřátelská armáda je rozprášená, tady bohužel ještě teď budou docela dost silné bitvy o ten přístav. Ale co ještě zajímavější je to... Tady, ano, byly to Bahamy. Ne, tak já jsem říkal... Jamajku, tak jsou to Bahamy. Je, tady jde další armáda ještě. Kolik jich je? No tak se musím zdechnout, tady ta flotila to nedokáže vzdorovat, ale pozor. Tady si doplníme stavy. No a vlítnem asi na tuhle armádu, ale razy a do háje. Aj. No. Tohle není dobrý, protože on opravdu má dost silný lodě. No, bude to ještě zajímavý, já každopádně tady budu muset vletět na tuhletu armádu britskou, teď. A zničit ji, než jim přijdou posily a obsadit potom zase Jamajku. Protože on si potom... Peer won the house. Markonci ohnici, to bude dělat docela velký škody. Jo, já tady mám, tak tady mám mariňáky, tak to jsem si neuvědomil. Tak greené. Dost vyperkovaný, tak já myslím, že si je zničíme. To ještě se hodně asi dlouho budu přetahovat s těma Britama o to město, nebo o ty města. Protože teď vypadá, že se zaměřil skutečně jenom na mě. A neválčí s nikým jiným. Když ty ho přivedl kolik armád a já jsem mu to zničil, tak si myslím, že za chvilku přivede další. Takže budu potřebovat okamžitě vyrobit nějaký další flotily, abych
ty případní vylodění odrážel. Tak, tady máme lightku, jsou ty, co mají velký rozstřel. Kde mám ty mariňáky? Tady je mám? Ne, já jsem si označil. Tak, mariňáci budou jako v záloze. Ne, jako, ale oni skutečně tam budou v záloze. Tak, tady mám řadovku, docela dost už vyperkovanou některou. Tak. Kopnost dobíjení 49, no to je dost. Jo, a tady mám ještě dobrovolníky. Tak jo, jdeme do bitvy. Co to zase vyvádí? No. Je to zajímavé sice, co tam vyvádí, ale já se budu teď muset hnout a to budu pod palbě. 100% budu pod palbě těch zatracených moždířů a houfnic, teda houfnic, co tam má, ne moždířů, a jednu houfnici a klasický děla. Tak, tady pochoduje moje armáda. Tady dělám trošičku brajgl. A on se nějak seskupuje. Jinak co je tady? Koloniální pěchota. To mi přijde, jako kdyby normálně to všechno vyráběl v Indii. Tak, ten svý granátník je statečný. Zkuste to vzít na mušku. Dokonce tady mám i klasickou jízdu, tu můžu přesunout na ten levý bok, protože si myslím, že takhle by byla hodně v ohrožení generála, přesunu takhle dolů. Protože ty koule, kdyby střílely, tak je možnost, že to schytá, což bych rozhodně nechtěl takhle vyperkovanýho generála zahodit. Už jsem ztratil vyperkovanýho admirála, nechci ztratit. No, tak ta se povedla. Takový dělíček. Tak, a teď můžete vzít i ty houfnice. Jo, vidíte, takhle sem. Tak můžete dokonce hybnout kostrou. Tady nám takhle. Ne. Ale ne. Dám takhle. Tu lightku. Aby tam pěkně strělala. To bude mít asi první salvičku. To vypadá docela dost bídně teď. Tady přesunu generála trochu dopředu. Musí dělat odporu a přesunu sem i mariňáky. Tak nebude. Co tady zase pro boha? Hoďte to na kare. Tak, tady už se začíná dost solidně střílet. Tady byl jsem donucen dělat kare, protože ta jízda přece by byl velký problém. Tak. Musíme pohnout s jízdou. Jo, a tady mám dokonce i deliver granátníky. Deliverští. Pokud... Ne, Delaware. Delaware. Tak, pěkně si do nich vystřelme. Je to živý, tak co víc. Živej terč. Jo. Tady tu jednotku ještě můžu dostáhnout, aby využil jejich potenciál palebnej. Tak. Karé můžete dát zase do normálu. Do řady. A tady můžu využít a napadnout jejich jízdu. Jízdu taky, ale můžu napadnout jejich děla. No, tak to je maso. Tak to je maso, já tam nechci příliš to detailně, protože aby nebyly ty slabý FPS.
frame. Ale bojuje se docela hodně. Mám takový dojem, ale že tady to křídlo tady úplně to praví úplně k ničemu, takže se můžu tady posunout. Viděl trochu větší Braigl. Jo takhle, on se... tak to snad jsem nikdy nedělal moc, krát. Že jsem vzal, že bych vzal... jízdu a nechali se sednout si, protože já za prvý to nikdy nedělám. To za prvý. Protože ta jízda, když jsou to lightka, tak je příliš slabá na to, aby mohla bojovat proti... se nějak rozpálili proti obyčejný pěchotě. Protože většinou... Ne, vy tam stojíte. Protože ona většinou má lepší boj na blízko, takže oni vám to čárdňou a ta pěchota, co právě se sedla, nemá moc vlastně schopnost bojovat s řadovou pěchotou. Jo, je to docela dobrý, nutně, kdybyste potřebovali to počítače něčím zabavit nebo hráče, ale prostě se to nehodí, abyste nějak dlouho vzdorovali. O, tak tady se napasou mý koníčci. To bude večeře. Pořádně je prožeňte. Tady je můžem prohnat. Tady jo. Dokonce i generál by si mohl za to. Za naříznout si pár nepřátel nebo probodnout. OK, tak tohle bylo docela jednoduchý, docela s malýma ztrátama, když ten počítač udělal totiž obrovský zmatek, začal tam nějak na středu ničím tahat, ale což nebylo vůbec k ničemu, protože akorát to byl velký blob a já jsem si pěkně zastřílel. No, tady. Light... Fyodorovská lightská jízda, nebo kavalérie 206, 207. Granátníci 297, to je docela dost na pěchotu. Takže dostali perky? Je to tady někde napsáno? Jo, je tady. Tady jak zabili. Jo, dostali perky, to si zaslouží, protože takhle úplně zlikvidovat britskou armádu, to se jim tak nevidí. Tohle budu hrát, ale myslím si, že to vůbec nemá cenu natáčet, takže to... Akorát přeskočím a uvidíte výsledek, standardně. Tak, jsme zpátky, jak vidíte, ztráty jsou asi trošičku větší, ale... No zpátky, tu se nebojte. Oni to asi obsadí, no, ty Bahamy, ale to je jedno, asi tu asi dobudu na zpátek, když vidím počet ty armády, jako tři dělá. To nemá nic cenu za to nějak dosti dlouze mluvit. Ale tady tu armádu, co jsem poslal, se pošlu se mezi Indiány, aby tady byla jako taková tichá hrozba pro ty Indiány, aby mi nevyhlásili válku. A? Postavíme... Mlín. Jo, a tady mám jasně ty posily, co jsem vyrobil v Bostonu a... v Alabany, v Novém Yorku, New Yorku. OK, tak já si tu armádu opravím, no ale budu fakt muset, jo, tady už mám ty měděné dna a potom budu muset vyzkoumat, ano. Tady už se staví další škola, což budu potřebovat. Prostě jsem trochu zaspal s tou technologií a teď právě sklízím ty plody. Jo, tady je Jamajka, tu budu muset dobít taky. Potom už tady nic jiného nebude, než kromě Jamajky. Ale tady to je dosti mocná flotila. Já tedy asi někdy dám generála, nebo najmu generála. Spíše admirála, abych byl přesný. Možná na tu trojkovou loď. Nebo že by... Dám mu na tu trojkovou loď. Povýším. Je to lepší než nic. Ano. Jinak ekonomika šlape docela dobře zatím. Tady ta vyšší třída ta si žije teda velmi dobře. Ekonomika roste, tyjo, za... To je neuvěřitelný skoro až. O kolik vzrostou vždycky za kolo ty příjmy.
Tak jo, asi otočíme kolo. Tady do politiky jsem se teď díval právě. Tak jo. Tak, jsme zpátky, máme nějakého misionáře. Což se o hodně hodí. Můžeme dát do tady toho... do území těch indiánů. Cherokeeů. Aha, já jsem teď vyrobil třetí třídu. No to je jedno. Ale budu tady potřebovat... Ne. Jo, aha! Na to budu potřebovat tu parní, ty parní stroje, nebo co to je? To jest toto. Aha. A na to budu potřebovat co? Jo, aha, na to budu potřebovat... Jino, jo, tady tu myšlenku, takže to je takhle komplikovaný. Ve Philadelphia jsem si vyrobil, nebo postavil kasárny, což se rozhodně hodí. OK, tak Britové se vylodili, ale nezůstane jim to dlouho. Takže jdeme bojovat. Tady to budu nahrávat, protože si myslím, že to může být zajímavý. A kolik jsem to zničil? No. Jedna. To byly dvě armády. Na severu Ameriky, co jsem zničil. Potom jednu nebo čtvrtku armády jsem potopil. S tou velkou bitvou. Kde mi padly admirál a dvě první třídy. Dvě, myslím, že to byly. No a teď jsem zničil další, už je tři. A tady to je další, tyjo, to je nějaký tři a půl nebo tři a čtvrt armády. A to není jako málo. A ještě plus další vlastně ty lodě, co ztratil, když řekněme zase to tak nebylo strašný, protože jsem si nějak nevybíral nějaký silný flotily. Protože právě na to zatím nemám srovnatelné srovnatelnou techniku, abych s nima prostě zkrátka teď mohl bojovat. Musím zkoumat a zkoumat. Tak, já si myslím, že to nebudu nějak dlouze rozmisťovat. Tady tu ty light kavaléry pošlu tady přes ten kopec a napadnu je. Protože tady to asi bude mazec, přece jenom ty kanonky budou bolet. Tak já je budu muset poslat proti dělům. No. To docela bolelo. Tak. Já to asi budu chargeovat ten útok, klidně obětu i tu kavalérii. Tady nějaký dragonský. Jo, to jsou koloniální dragouni, aha. Tyjo, to je... No. Hezký. Kdyby je dával aspoň na ten zákupu, co jsem si myslel, že dá, i když vlastně... jsem si asi myslel špatně, protože... on se tam vylodí jenom jedno kolo, takže nemá na to... To nic, no, tady to bude bolet, ale dá se nic dělat. Tak... Střílíte nějak, jako jim pomoc, nějaká protipalba. O, to docela bolí. Je, tady jsem zapomněl další lightku, aby již tak ubrala trochu osádky. No, aspoň že tak, trochu jsme palbu obětovali. Já si myslím, že tady to dáme asi jako ráž. Protože si, kdybych to... Jo! Tady jsem trochu dostal za záda se. Samozřejmě běž, jenom tam choďte proti dělům. O! Jsou to mariňáci, to dát prostě musí. Tak vy tady můžete se zastavit a pálit. Halt!
zkusíme se rozmístit. Nebudete jim střed do boku, že ne? Tak, většinu jsem na to ty nejlepší a nesklamali. Jak to vypadá tady ta bitva s těma dragounama? Jo, tady mám ten derivenský regiment. Začíná pršet. A jim to začíná zdrhat. A mě to asi taky začne zdrhat. Tak, tady se trochu proženem. Chci kliknout tu jednotku. Tak. A jim tady musíme pomoct. Protože on to asi proti ním nezvládne. Karé. Padlo mi to docela dost. Tyhle mariňáci jsou docela nedotčený. Vy asi nevystřelíte, že ne? Vy budete ještě přebíjet. Vy ho vystřelíte jen tak. Od boku. Jednu jednotku pošlu sem na tady ty. I utíkající. Pěchotu. Tuhle utíkající pěchotu, která zdrhala dokonce do toho paleo i mídělo. Výborně, to bylo taky historický, no tak to je dobrý. Tak, myslím si, že z další armáda byla zničená, nebo aspoň to doufám. Když tady je všechno možný. No. Ne, není. A 170, to je 15 mužů a co neudělají, že? Ale nechtěl jsem to už hrát. Tak, tady opravím si armádku. No, za chvilku teda bude vylodění, protože ti mi Angličané vyprovokovali, abych zanechal tažení proti Americe proti Indiánům zatím, i když i na to přijde. Spíše se zajímá o jejich kolonie. Třeba o tady ty kolonie. Tady Bengalsko. Kutak. Nevím. Každopádně to potřebuji dobít. To vypadá, že tady právě nabírá ty jednotky a odesílá to právě sem. Takže kdyby to ztratil a dobil jsem si potom Anglii. To by bylo docela zajímavý, když já se moc do těch evropských válek nechci moc zaplec, no. Ale stejně Anglie budu dělat furt potíže. Tak, takže tady ta armáda se připraví, potom zaútočí na tu Jamajku. Jak to vypadá tady? No, tady budu muset taky likvidovat tady ty lodě britský, co mi obléhají ty přístavy. Jo, tady se staví v té škole. Stále. Zlepšuje se a vylepšuje. No, ale tady mám dalšího toho. Můžu poslat sem. No, každopádně já myslím, že to tady můžu ukončit, no. A myslím si, že jsem zničil britský armády docela slušně. No a příště si můžete těšit, jak se budu asi vyloďovat na Jamajce. Tak jo, u příštího videa zase zduř.